Dobrý večer. Já vás vítám na dnešním vydání speciálních frontendistů, speciální mini konference frontendistů. Moje jméno je Adam Kudrna, tento večer vás tady budu oblažovat svými jaksi poznámkami. Proč speciálních? Speciálních ve třech směrech. Za prvé, dnešní den, přibližně, je frontendistům jeden rok. Máme narozeniny. Poblahopřejme si. Ve finále potom, možná i trochu průběžně, ale ne moc radši, se můžete zastavit na ochutnávku frontendistického dortu, který tu máme. Za druhé, dnes máme mezi sebou i speciální hosty, VIP hosty, sedí tady v první řadě. A za třetí, máme i speciálního sponzora, kterým je dnes Český hosting. O něm pak trošku ještě řeknu. Pro ty, kteří jste tu poprvé, frontendisti pořádají srazy několikrát do roka. Zpravidla to bývá jednou za měsíc. Střídají se města Praha, Brno, Ostrava. Dnes v Praze, příště v Brně. A dnešním tématem, o kterém jste jistě četli, proto jste tady, je WordPress. Podíváme se na něj ze všech možných stran, zejména z těch, které zajímají nás frontendisty. Budou nám o tom povídat lidé, kteří jsou velice více než zasvěcení, dennodenně s ním pracují. Ukáží nám jeho skvělé stránky, jeho stinné stránky, uvedou nás do reality a podobně.